Zdravíme vás z Boskovického skleníku, z výstavy Libuše Badirové a Josefa Budiše, dnes v neděli 22. února. Vážení hosté, milí přátelé, setkáváme se jednou nebo dvakrát do roka v našem složení, Pepa Budiš a já, Libuše Badirová. A dneska bych chtěla říct úvodem jenom, že samozřejmě děkujeme za prostory, které nám poskytuje kulturní středisko města Boskovic, jinak bychom zde nemohli být. A za druhé, že jsem ráda, že v takovém počtu jsme se tady setkali a můžeme se podívat na naše práce, které jsme tvořili během předcházejících dní. Dovolte, abych vás seznámil s autory výstavy. Pozval jsem si k mikrofonu paní Libuši Badirovou a pana Josefa Budiše. Jsou to mi přátelé, čili já jim nebudu vykat, když dovolíte. A mám první otázku. Libuško, s jakými pocity vytváříš ty své soubory? Letošní série pastelů spočívá v tematice pradávného živlu a je to voda. Voda, která je divoká, voda, která je ovlivňována větrem, voda, která, jak Hokusaj říká, přepadá a může se stát živlem. Čili živel je můj živel a proto jsem se tentokrát ujala tohoto tématu. Pepo, ta neobvyklá barevnost těch tvých fotografií musí mít nějakou hlubší příčinu. Pravděpodobný výklad teda bude ten, že ty obrázky jsou takové, jaké bych chtěl, aby byly. Jo? Čili je realita nějaká, ale to můžu chápat tak, či ona. Za různého slunečního svitu, za různé doby, leden, únor, březen, duben a tak dále, to prostě považuji tak, jak to je, za relativně skončené pozorování. Ale fakt je to, že třeba po určité době, když vyndám nějaký obrázek a na něho se chci ještě jednou podívat, takže zjistím, že už ta moje představa byla tehdy jinačí, že teď už je trochu posunutá. Je to otázka toho, jak chápat krajinu a je to velice relativní a samozřejmě individuální záležitost. Já osobně v tom vidím i hlubokou symboliku. Tak to je všechno z Boskovického skleníku dneska v neděli a naschledanou na podzim.